Tak a teď jdeme zabít obrovského slunce. Pro něho. Tak, teď. Jo, teď mu dáme mrtvoli. Tak, teď se nažer. Pojď, pojď. Máš to. Ty sunče. Jde místo, kde tě můžu zabít. Vidíš. Ještě ne. Nezežereš, to teda ne. Bojuješ, bojuješ, ale to bojová. No vidíš to. A máš to za sebou. Tady máme tu drezinu, takže sumec zabitý. Zapni to, zapni. Jedem. Z nádraží jedeme pro vagón.